si tady vystavit tyhle ty brněnský, jak to říct slušně, prostě pomůcky pro svobodné matky a tady, podívejte, jak to ale vypadá, ne? Tohle vypadá hodně fancy a hned 55% profit, ty outfity těch NPCček jsou totálně epický, ale hele, yes, 15% profit, zase ženská, nejsem překvapený a tady 51% pán, krásně, pane, možná běžte občas na sluníčko, jo, ale hele, tady pán krokodýlek, 33% profit, ale já to beru, potřebujeme pačit na další aukci a krásně se nám dneska daří. Máme štěstí na ty aukce. Já, když jsme v tom, tak bych možná, kolik stojí upgrade? 750 gemů. To je fakt jakože drahý, ale pojďme do toho. Potřebujeme zlepšovat náš obchod, když vedle nás v ulici jsou sice ruiny, ale přes ulici tamhle je mrakodrap. Tak náš obchod nevypadá ani zdaleka tak fancy. Rozhodně bych se podíval na tu vesmírnou aukci, ale chci se ještě podívat na jednu věc, protože my jste minule psali. Já jsem omylem prodal nějakou tu letenku. Ona byla nějaká zlatá a tady podle mě někde je letiště, kde vy za tu letenku můžete něco udělat. A já jsem vůbec nevěděl. Co bych bez vás dělal, já nevím, ale možná jsme to měli říct dřív, jo. Jako nebudu kecat, ale po bitvě je každý generál a jako zatím tu letenku nevím, kde mám koupit. A počkej, kde je to letiště? Jo, ona je to tady ta budova, která není označená. Aha. Jo, a počkej, tady jsme na letišti. No tak to bude hodně rare. Tady nejvíc, co jich lidi měli. To jsem neměl prodávat. Nejvíc na světě jich bylo 161 a já jsem jich prodal, to si děláš srandu. A počkej, když jí máte, tak vy dostanete jako letenku na nějakou úplně podle mě special aukci, kde možná můžou být nějaký úplně special věci. No tak to jsem vocas, ale hroznej. A koupit. To bude muset hodně hantit. Jsem to prodával. Ale třeba bude mít štěstí a jedna z těch bude třeba ve vesmíru za 70 000 $ a 100 gemů. Jdeme na to, hele, tamhle meč, 2 planety, ty by mohly být velice drahý. A teď musíme fakt chytře, jo, máme omezený budget, máme velice omezený budget, 26 000, 28, to je, nepřihazujte. Jako tohle, jako jsou tam 2 planety, jo, ty by mohly být drahý, ale já si myslím, že takovou hodnotu to nemá. Nejsou tady žádné velký krabice, kde by mohlo být něco special, 44 litrů, ne, šetříme na další, když bude letenka a jdu all in, ale tady bohužel. Jedeme dál. Tahle Pokémon karta, yes. Tohle vypadá už dráž, můžu zkusit kalkulačku. 23 000 jenom? OK, ale Pokémon karta ta by mohla mít hodnotu, takže to bych možná vzal. Oni přehazujou hodně, ale no tak co se, já bych to neměl dělat. Možná proděláme, ale tak snad něco prodáme, snad něco bude v těch krabicích. Třeba letenka. No a další trezor. Zlatý kladivo, tam vidím tohle, no tak tohle je epický. Tohle tak do tohohle jdu all in, jenom kvůli ty věci, která nevím, co je, se mně líbí. Vyvolávací cena, a on to nikdo nechce, tak já to vezmu. Já to vezmu za 52, bojím se, když to nikdo nechce, že tam nebude moc profit, ale uvidíme snad, jo. No ale dozvíme se to právě teď, jak si má ještě ten zlatý oblek, ne? To mě rozsekává nejvíc. Tak, tohle má hodnotu 5 litrů, nice, tohle byl profit a nikdo to nechtěl. Tak, tohle to jsme taky koupili, že jo. No, tady jsme trošku provařili, ale snad něco prodáme líp a tady to stálo, no ale aha, ty planety jsou brutálně drahý. To jsem nevěděl, ale zas taky profit tam nebyl, takže počkej, epická korunka za 18 litrů, yes! Legendární kladivo, tohle všechno berem, tady ten Tesseract, nebo co to je. No a berem i tenhle až Pokémon kartu, hele, já ji vezmu, mně se líbí, je epická, já věřím, že tam nějaký profit uděláme, prodáme, sice jsme v mínusu, ale máme tady zase, Pokémon karta je poškozená, ne. Pokémon kartu teda opravíme, nevím, co si jako udělej, si jako vyžehlí, aby neměla ohnutý rohy, ale hele, máme hodnotu. Tak, Eiffelovku taky opravíme. No a můžeme zkusit ohodnotit. Tady, počkej, tohle jsme si zapomněli vzít, ale ohodnotíme naši kartu, kde buď bude profit, anebo zlatá, yes! Tak tohle se nám vyplatilo. No a teď už jenom rychle domů. Kolem našeho souseda, kterýmu budeme tiše závidět, můžeme se mrknout schválně dovnitř. Ty kochej! Tak jestli takhle někdy bude vypadat můj obchod, podívejte se, jak tady má. Co to? Tak z tohohle mě úplně, on má miliardu limitovaných věcí. OK, tohle on má,
A já nemám slov, já jsem si myslel, já vám tohle v tom videu, já bych to nejradši vystříhl, abyste teď jako co vám mám ukázat? Teď vám mám ukázat ten můj obchod, který vypadá tak, jak vypadá. Ne. Tak to je skvělý, teď už ten můj obchod jako nevypadá ani zdaleka tak epicky, ale jdem zkusit vydělat nějaký pořádný prachy tady třeba Eiffelovkou. Hned by měli přijít zákazníci, to je dobře, ale co jim tady dáme? Ještě další, všechno prostě tady mě naráží do stropu a ona, ale tady ženská ďáblice, no tak ta má 66% profit a ještě VIP zákazník. Tady ale další VIP, no tak ty jsou skvělí, já vás miluju, tak tady hele, dáme korunku, tady za 18 000 profit. Tady dáme kladivo, hele, Tesseract ten taky prodáme, co tady pán, 45% profit, berem. Hele, tady máme Pokémon kartu, tady pán, 55% profit za můj oblíbený Tesseract, kolik tady? 50, chápu, vysoká slečna potřebuje vysokou židli. Prodáno, ať máte kde sedět, madam. A počkej, 25, jenom 20% navíc za zlatě ohodnocenou opravenou Pokémon kartu, ani náhodou, kamaráde. Ani náhodou, tady zlatý kladivo panu Šiškovi prodáme s profitem. A pojď, hele, dáma, 4%. Já jsem chtěl říct, že máš vylepšit reputaci ženským, ale ne, jste prostě váš ženský, jako se na mě snaží ušetřit. A počkej, ještě tady dáme změny, tady máme vodní skútr. A počkej, Pokémon kartu, tady dáme hned nikomu přednost. Tak, no a račte se podívat a račte dát nějakou pořádnou nabídku. Chtěl jsem říct slečno, ale tohle spíš vypadá jako fakt divně. 30% profit ženská, víte co ženský, abyste neřekli, že za na vás ošklivej. Prodám to a tady naše Pokémon karta 50% profit prodáno, 150 litrů na našem účtě, ještě nám tady zbývá spousta aukcí, na který budu muset našetřit. A dejte mi vědět, jestli chcete pokračování. Čau, čau!